Historii píší vítězové a vždy k obrazu svému. Toto poněkud obehrané heslo je bohužel i v roce 2023 více než aktuální a více aktuální, než by bylo vhodné. Když jsem si před několika dny přečetla, že bychom vůbec neměli mluvit o nějakém osvobozování ze strany Sovětského svazu, ze strany Rudé armády, protože Němci se tehdy vzdali do rukou Československé správy, udělalo se mi fyzicky špatně. To asi ty pomníky ve městech a obcích naší vlasti jsou tam postaveny jen tak. Chci říct, že si hluboce vážím každého, kdo přispěl ke konci nacistické okupace. Každý padlý si zaslouží úctu, a to bez ohledu na to, jaké byl národnosti nebo smýšlení. Právě proto je ale na místě uvést, že při osvobozování Československa padlo 144 tisíc vojáků Rudé armády a přes 400 tisíc jich bylo zraněno. Vojáků Spojených států padlo 116 a 406 jich bylo zraněno. Myslím, že podle těchto počtů a podle míry osvobozeného území by měla být spravedlivě rozdělena i pozornost osvoboditelům. Zejména letos to ale vypadalo, že osvobozena byla pouze Plzeň, a to právě americkými vojáky. Zatímco zbytku tehdejšího Československa, snad podle médií, svoboda padla tak nějak do klína. Je to obrovská neúcta i k Jiřímu Jirovskému, mladému partizánovi oddílu Olga. Byl jedním z téměř 500 000 Čechoslováků, kteří bojovali a padli za naši svobodu. Myslím, že je naprosto na místě dodat, že během války padlo i 25 tisíc členů Komunistické strany Československa. Komunisté byli mezi prvními, kteří se stali vězni nacistických koncentračních táborů, ale byli i mezi těmi, kteří působili v domácím odboji a kteří se zbraní v ruce bojovali za záchranu našeho národa v zahraničních armádách. V sobotu jsem se účastnila pietního aktu v Terezíně a stála na místech, kde ještě 2. května bylo popraveno 51 mladých odbojářů, z nichž většina byla z komunistické odbojové organizace Předboj. Jeden z popravených, Karel Hiršl, pronesl: komunista je první, když jde o povinnosti, a poslední, když jde o zásluhy. Byla jsem překvapena, lépe řečeno zděšena, když jsem se podívala na výsledky hlasování v Evropském parlamentu o rezoluci, která snímá vinu z rozpoutání druhé světové války z Německa. Byla jsem totiž jediná Češka, která se postavila proti ní. Musela jsem si ještě jednou projít seznam hlasujících, ale žel, došla jsem ke stejnému závěru. Poslanci nejen vládních stran, u níž se to dalo čekat, ale i europoslanci za ANO 2011 a SPD Tomia Okamury hlasovali pro tento paskvil, mrzačící naše dějiny. Žijeme v divné době. V době, kdy jsou vysmíváni lidé, kteří volají po míru, naopak váleční štváči mají opět zelenou. Bohužel i ti v české vládě. Jinak by totiž nemohla vzniknout takzvaná obranná dohoda, tedy vojenská smlouva mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými. A víte, proč na rozdíl od českých novinářů a vlády, chtěla jsem říct české vlády, ale obávám se, že by to nebylo správné označení Fialovy pětidemolice, tedy proč na rozdíl od nich nepoužívám slovo obrana. Já jsem totiž tu dohodu četla, a dokonce velmi pozorně. A víte, kolik je tam toho o obraně naší vlasti? Nic. Slovy nic, pouze je v této dohodě zmíněno, že naopak bezpečnost vojáků USA a jejich zařízení bude garantovat česká strana. Ona to totiž žádná obranná dohoda ve skutečnosti není. Je to vojenská smlouva upravující pobyt vojsk Spojených států a toho, co všechno tady na našem území vlastně budou moct dělat. Mimochodem víte, že USA získají na Vyškovsku vojenský výcvikový prostor Březina a vojenskou posádku v Dědicích? Budou si tam moct dělat de facto, co chtějí.
skladovat zbraně, jaké budou chtít, bez toho, aby je mohla Česká republika odmítnout. A v případě potřeby mohou využít jakýkoliv veřejný, ale i soukromý majetek. Mimochodem třeba v případě stavby radaru v Brdech, tehdy vláda argumentovala alespoň ekonomickými přínosy. Tady bude ekonomický přínos rovná nula. Neboť vojáci Spojených států ani jejich rodinní příslušníci nebudou muset platit na našem území žádné daně, ale jakože vůbec žádné daně. Čím se dostáváme k dalšímu důvodu, proč žijeme v divné době, kdy ze všech stran slyšíme, nejsou peníze. Ministr Stanjura se chystá ušetřit 120 miliard. A víte, kdo mu to zaplatí? No přece důchodci, pracující, drobní živnostníci, zkrátka my všichni. Na druhou stranu ale vůbec netrápí, že každý rok odchází 350 miliard korun do zahraničí. Nesáhne ani na bankovní sektor, který i přesto, že je krize a přes slogany, že všichni trochu schudneme, zásadně zvýšil svůj zisk a vydělal přes 100 miliard korun. O energetických gigantech a jejich ziscích nemluvě. Na lidech se chystá ušetřit 120 miliard, protože nejsou peníze, ale de facto stejné peníze vyhodí za nákup zbytečných amerických stíhaček. Jejíž použití v našich končinách je značně problematické. Nehledě na fakt, že nám Švédsko nabídlo dvouletý pronájem Gripenu zdarma. Když se pak podíváte na nedávné hlasování ve sněmovně o zvýšení výdajů na zbrojení, tak poslanci schválili, včetně těch opozičních, o 22 miliard víc tak, jak to po nás požaduje NATO. Ovšem, úspory u sebe hledají jen těžko. Zatímco růst důchodu o 1700 korun podle vládních poslanců moc, nestydí se například meziročně si zvýšit plat ministra o 20 000 korun měsíčně. Ano, státní rozpočet těchto 20 000 korun samozřejmě nezachrání. Ale jestliže tito lidé vykládají, jak je třeba utahovat občanům opasky, začínat by měli především sami u sebe. Když jsem pak nedávno procházela tabulky toho, kolik který poslanec procestoval prostředku daňových poplatníků, tedy občanů v první desítce, byl i vám určitě dobře známý poslanec KDU-ČSL a starosta nedalekých Bučovic, jimiž jsem před chvílí projížděla. Jiří Horák jen za loňský rok stál státní pokladnu navíc na svých cestách 500 000 korun. Mimo platu poslance a platu starosty města. To těmto lidem není hanba pak brát babičkám tisícovku k důchodu a říct pracujícím, ať 3 dny marodí bez nároku na nemocenskou. Měli by se podle mě stydět. A se sakramensky stydět. Mimochodem, já jsem v Evropském parlamentu navrhla snížený odměn europoslanců o 50%. A víte, kolik proto z více než 700 poslanců zvedlo ruku? Asi 30. A když už jsme u toho, musela jsem se smát, když nás do televize vypráví Tomio Okamura, jak chce zmrazit platy politiků. Ani jeden z jeho europoslanců pro snížení platů nehlasoval. Žijeme v divné době, když Evropská unie, která vznikla právě proto, aby už nikdy na území Evropy nepropukla válka, celý poslední rok nedělá nic jiného, než že schvaluje další a další balíčky a ani se nepokouší o mírová jednání. Místo toho diktuje naprosto bezohledně zelený diktát, u čehož česká vláda potom zdatně sekunduje. Ano, tady jsme v lese a všichni víme, jak důležitá je ochrana životního prostředí. To se ale nechrání tak, že výfuk ze spalovacího auta přemístíme do elektrárny a podobně. Na závěr bych vám moc chtěla poděkovat za to, že vás tady dneska vidím tolik. Včera, když jsem se na dnešek připravovala, jsem totiž zjistila, že jsem na tomto místě byla poprvé v roce 2014. A mám moc velkou radost, že ani po této době účast zde u zaniklé hájenky Zelený jelen nepoklesla. Je to moc důležité si tyto události, dny a příčiny války připomínat a předávat je
dalším generacím. Právě období druhé světové války je totiž, jak už jsem říkala, předmětem největších úprav, revizí a zkreslování. Jak se postupně vytrácí pamětníci, jedna generace překrývá druhou. Odchází ty nejautentičtější hlasy, které by historii na objednávku mohly říct dost. Hlasy těch, kteří to, o čem historikové píší, a čím dál častěji tendenčně, skutečně zažili. Máte můj hluboký obdiv a jsem na vás moc hrdá. Přála bych si, aby se v každém okrese, každé obci našel někdo, kdo se totiž postaví účelovému přepisování dějin. Za sebe pak mohu slíbit, že nikdy nepřestanu bojovat za to, aby pravda přestala narážet na hranice politického zeměpisu. A i kdybych měla být ta poslední, která to bude dělat, lépe totiž, než proklínat tmu, je zapálit alespoň jednu svíčku. Brzy na viděnou a čest památce všech, kteří se zasloužili o to, abychom se tady mohli potkávat. Čest našim hrdinům. Děkuji.